GastroMax si zakládá na velmi individuálním přístupu k realizaci požadavků svých zákazníků. Nebojíme se nových věcí a zastupujeme ty nejkvalitnější značky v oboru. Bernard měl specifické zadání. Pro nově vznikající zákaznické centrum pivovaru vytipovat, doporučit a instalovat jedinečnou, atraktivní a designovou pec vhodnou k přípravě skvělých jídel. Museli jsme přijít s něčím doslova ikonickým. Po detailní analýze požadavků jsme doporučili světově uznávanou americkou pec Woodstone. V západní Evropě a zejména v Anglii je tato značka naprostý fenomén. Se zákazníkem jsme se vypravili do Londýna a navštívili místa, ve kterých jsou pece Woodstone srdcem restaurace. Pec se vyrobila na zakázku podle specifikace od techniků z GastroMax. Dopravit 3 tuny těžké zařízení 8000 km ze západu USA do 4. patra zákaznického centra pivovaru Bernard v Humpolci byla velká výzva. Jedinou možností, jak dostat pec na místo, bylo jeřábem, otvorem ve střeše. O samotnou instalaci se postaral zkušený tým techniků GastroMax. Jak vidíte, povedlo se. Včera přiletěl Michael Air z Jestic Food Service Solutions z Anglie, aby předal své kulinářské umění šéfkuchaři Petru Šalplachtovi. I'm Michael from Jestic Food Service Solutions in the UK. I've been working with Woodstone ovens for 25 years nearly and it's my pleasure to come here to Bernard Brewery to help Peter and his team install and learn how to use the first Woodstone oven in the Czech Republic. On behalf of Woodstone, I am excited and delighted to be here at the Bernard Family Brewery, the first installation in the Czech Republic of Woodstone ovens. Chef Peter and the Bernard family chose Woodstone to offer customers the best options, the cleanest flavors, the most delicious food for years and years to come. Já jsem Petr Šalplachta, jsem šéfkuchař návštěvnického centra pivovaru Bernard. Tímto vás srdečně zvu a přeju vám dobrou chuť.